Je čtvrtek 25. dubna 2019 a Dřevinka praská ve švech. Co se děje? Zahajujeme turistickou sezónu v Kladském Pomezí 2019. Na Dřevěnku přijeli zástupci turistických informačních center z Kladského Pomezí a prezentovali tady svoje novinky pro zahajující se turistickou sezónu, takže v podstatě jsme tady uvítali, řekněme, 45 hostů z celého našeho nejbližšího turistického okolí. A jak se daří naplnit prognózy? Pokud můžeme vycházet z odprezentovaných čísel, tak všechno je úžasné a ještě úžasnější časy nás čekají, takže doufám, že i na nás v Úpici se budoucnost usměje. Máme nějaké překvapení pro Úpičáky? Pro Úpičáky asi ne, ale pro ty, kteří do Úpice přijedou, tak každopádně my za Úpické turistické centrum jsme prezentovali pro letošek 3 novinky. Před první z nich stojíme, to je totiž samotná Dřevěnka, která vstupuje do své první plné turistické sezony. Druhou novinkou je přestěhované infocentrum ze staré adresy na ulici doktora Antonína Hejny, přestěhováno tedy na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka číslo popisné 31. A ta třetí novinka, to je vlastně náš první komplexní produkt, jak se tomu teď moderně říká, pro přijíždějící návštěvníky, a totiž historická naučná stezka nazvaná Stezka Úpice. Takže ať se nám sezona vydaří. Pro Televizi ES Jaroslav Jobousek.